Tak začneme, poprosím o ztišení. Milé kolegyně, milí kolegové, dovolte mi, abych vás jménem Ústavu chemie přivítala na dnešní chemické kavárně a ne odpolední s chemií. Tuto kavárnu organizujeme ve spolupráci s Centrem Recetox, které nám opět poskytlo prostory. Vítám vás všechny učitele z praxe, kteří jste za námi zavítali po své pracovní době, všechny středoškolské studenty, vysokoškolské studenty i naše vysokoškolské pedagogy a další zájemce z řad veřejnosti. Úvodem bych vás ráda informovala, že přednáška bude nahrávaná a poprosila bych vás, abyste si vypli zvuky na svých mobilních zařízeních, tabletech, notebookích a tak dále, případně mikrofony. Dnešní kavárna bude na téma vznik a zánik života na Zemi. Přesný název je Exoplanety, klíč největším záhadám lidstva a přednese nám ji pan doktor Ferus. Pan doktor Ferus vystudoval fyzikální a environmentální chemii na Univerzitě Karlově v Praze. V současnosti působí jako vedoucí oddělení spektroskopie Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského Akademie věd v ČR, kde se věnuje zejména kosmochemii se zaměřením na chemickou evoluci biomolekul a jejich prekurzorů během formování a vývoje planet. Martin Ferus je také vedoucím zástupcem České republiky v misi satelitu Ariel, který má zkoumat chemii exoplanet. Přednáší kurzy astrochemie a chemie exoplanet na Univerzitě Karlově v Praze a také Fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT v Praze. A tuto novou oblast vědeckého bádání přibližuje publiku také v popularizačních přednáškách a odborných seminářích. Za svou práci obdržel prémii Otta Wichterleho a ceny Hlávkovy nadace a učené společnosti České republiky. Tak nyní bych už tedy ráda předala slovo panu doktoru Ferusovi. Děkuji za uvedení a představení přednášky. Přeji vám hezký večer. A na úvod takhle překliknu sem, že tohle je ten úplně první slide. A tohle z toho prvního slajdu bych se vás chtěl zeptat. Můžete se ptát tedy i vy mě během přednášky a potom samozřejmě v rámci diskuze po přednášce, ale teď bych dal ještě s dovolením na začátek prostor vám. A když jsem tady teda naznačil, že exoplanety mají být klíčem k největším záhadám lidstva nebo k největší otázce lidstva nebo lidského bytí, tak jaký je váš názor, co je asi ta největší záhada nebo ta největší otázka, která možná tíží každého z nás bez ohledu na to, jestli jsme vědci nebo vědci nejsme. Má někdo nějaký nápad, jak by se dala ta největší otázka shrnout, zjednodušit, co by to tak mohlo být? Jsme sami ve vesmíru? Souvisí to s tím, ale není to úplně přesně ono. Ale děkuji, blížíme se zdárně k cíli, k zodpovězení. Prosím. Smysl života? Ano, smysl života určitě také se to toho týká. A jste možná ještě blíž. Tak co je to smysl? Ano. Krásné, ano. Ano, krásná dušičková otázka. Ano, samozřejmě. Krásná dušičková otázka a také se toho týká. Ano, výborně. Jinými slovy, proč jsme? To bych řekl, že je ta největší otázka, která nás všechny zajímá. A s tou otázkou samozřejmě souvisí nějaká metodologie nebo nějaké pilíře výzkumu, vědeckého výzkumu, který by mohl vést k zodpovězení téhle z té otázky. Týká se to zcela jistě počátku fungování a konce vesmíru, taky pátrání po existenci života a jeho vzniku ve vesmíru, vůbec na kosmických tělesech. Dal jsem tady ještě jeden pilíř, na který ovšem exoplanetární věda těžko nalezne odpověď. To je třeba podstata lidského vědomí, na kterou ale spíš určitě odpoví psychologické nebo medicínské disciplíny. A právě pro tyhle ty dva z těch tří pilířů
je studium exoplanet velmi zásadní. Počátek fungování a konec vesmíru, tak exoplanety, jak vám později ukážu, v podstatě poskytují vhled do evoluce planetárních soustav, do evoluce světů, jako je ten náš, které možná jsou, možná nejsou schopny podpořit život a ukážou, jak moc jsme my ve vesmíru výjimeční. A existence života a jeho vznik v kosmu, no to s tím také přímo souvisí. A vám pak ještě na konec této přednášky ukážu, jak moc souvisí exoplanetární věda vlastně s pátráním po tom, jak vznikl život na Zemi. Samozřejmě existence cizích světů, to už je otázka od věka. Já bych si dovolil začít takovým malým historickým přehledem, takovou malou historickou suvkou. V té literatuře, která shrnuje dějiny vědy v této vědní oblasti, jsou zmíněna některá jména, řada jmén vědců nebo spíš filozofů, kteří se zabývali tím, jestli existují ve vesmíru světy, jako je ten náš. A v tou prvotní motivací v podstatě bylo spíše uvědomění si toho, že vesmír je nezměrný a že je vlastně velmi nepravděpodobné. A tím se zabýváme v současné době také, protože pátráme po druhé Zemi. Jestli v tom nezměrném vesmíru, když je tak velký, nemůže být svět jako jen ten náš. A bylo by překvapující, ale možná se ukáže v rámci studia exoplanet, že to zase tak překvapující není a že jsme skutečně ve vesmíru sami. Ale zřejmě by bylo překvapující zatím na základě stupně poznání, který máme, že by jsme skutečně ve vesmíru byli jediná živoucí forma. Čili třeba antický filozof Titus Lucretius Carus přesně tohle to shrnul. Je nepravděpodobné, že by v tom nekonečném vesmíru byla pouze Země na tomhle jednom místě. Středověkému učenci Albertu Velikému je přisuzován tenhle ten výrok, jestli existují jiné světy nebo ten náš. A stejně, co se týká té nezměrnosti vesmíru, se ptal tenhle ten vědec, který napsal velmi zajímavé pojednání o rozhovory o pluralitě světů, ve kterých řešil samozřejmě na základě tehdejšího stupně poznání, to znamená v rámci něčeho, co bylo na pomezí náboženství a filozofie, spíše než vědeckých faktů, jestli, když se podíváme na ten nezměrný vesmír, jestli tedy v něm můžeme být sami, a že náš svět v podstatě nejenom, že může být jedním z mnoha světů, ale že je v podstatě děsivé, jak v rámci těch mnoha světů, které se ve vesmíru nalézají, může být bezvýznamný. Já jsem sem dal ještě jeden výrok astronoma Williama Randolfa Hearsta z počátku 20. století, kdy tím se tady nebudu moc zabývat, ale v podstatě na začátku 20. století spektroskopická pozorování přinesla první důkazy o tom, že Země je zřejmě aspoň v rámci naší sluneční soustavy výjimečná a že to pátrání po kyslíku a vodě na cizích vesmírných tělesech, ať už na Venuši nebo na Marsu, v podstatě nepřináší své ovoce a že atmosféra Země a její hydrosféra zřejmě bude unikátní. Nicméně ty spektroskopické důkazy, které exoplanetární věda v příštích dekádách přinese o exoplanetách a budou bez pochyby diskutovány úplně stejně, jako byly diskutovány spektroskopické důkazy nebo spíš nedůkazy, negace v rámci spektrálního průzkumu těles sluneční soustavy na počátku 20. století, tak tehdy se lidé upínali hlavně k tomu, jestli je život na Marsu. A když se novináři zeptali, jestli je život na Marsu, jestli by celou tu obrovskou a obsáhlou diskuzi mohl popsat článkem na 1000 slov, tak napsal, že nikdo neví a zopakujte to 500krát. A já se obávám, že v příštích dekádách možná stejným způsobem se bude tímhle diskutovat o exoplanetách a jejich spektroskopickém průzkumu. Nicméně, ta situace není zase až tak strašlivá. My v podstatě jsme teďka ve
velmi zajímavé fázi vědeckého výzkumu, kterou shrnul tady ten ředitel vědecký Günter Hassinger na konferenci týkající se právě jednoho z kosmických dalekohledů, který by se měl systematicky zaměřit na výzkum exoplanet a který si tady představíme, kdy on v podstatě tu současnou situaci shrnul tak, že my jsme vlastně ta první generace vědců, která je schopná nejenom prokázat existenci cizích světů, budeme mít velmi brzy, vlastně v teleskopu Jamesa Webba už máme nástroje pro jejich podrobný fyzikální a chemický průzkum. A tím se v podstatě dnešní vědci odlišují od velmi významně v těch nástrojích, které mají k dispozici, od vědců v minulých nejenom dekádách, ale staletích. První důkaz o tom, že cizí planety by eventuálně mohly být světy jako ten náš, přinesl Michail Vasilievič Lomonosov, když v roce 1761 pozoroval tranzit, to znamená přechod Venuše přes sluneční kotouč, no a všiml si takovéhleho světelkování kolem kotoučku Venuše. A dobodil velmi správně, že Venuše musí mít atmosféru. Byl v podstatě první důkaz o tom, že nějaký cizí svět může být taky obklopen ovzduším. Samozřejmě, že tehdy se nevědělo a ještě v té době nebyly k dispozici nástroje, které by odhalily, jaké je chemické složení atmosféry Venuše. Dneska víme, že atmosféra je horká, velmi hustá, jedovatá. No, nicméně tohleto, jenom ten prostý fakt, že tam ta atmosféra může být, ukazuje, že by eventuálně ty cizí světy mohly být podobné tomu našemu. Ty nástroje začaly být k dispozici až počátkem 19. hlavně druhé polovině 19. století, kdy nastoupila svoji cestu spektroskopie, je obor fyziky nebo fyzikální chemie. Principy spektroskopie hezky shrnul tenhle vědec William Henry Fox Talbot, který řekl, že záře hranolového, nebo zadefinoval, že záře hranolového spektra plamene může ukázat, že do toho plamene byla vložena specifická chemická substance a v podstatě na základě toho světla, analýzy světla té záře hranolové, můžeme detekovat něco, co bychom jinak museli rozpoznat běžnou laboratorní chemickou analýzou. Tohle to v podstatě dalo vědcům do ruky nástroj, který odpověděl na tenhle ten výrok Augusta Comta, že nikdy díky tomu, že vesmír je tak nezměrný, nebudeme mít nástroje ke studiu chemického složení hvězd nebo cizích světů. A spektroskopie je poskytuje, protože právě jenom na základě analýzy světla, třeba detekce úplně jednoduše tady těchto z těch spektrálních čar, zvaných Fraunhoferových čar, nejenom na sluníčku, ale třeba ve spektra hvězdy Sirie nebo v mlhovině M42, můžeme detekovat některé chemické prvky, které těm jednotlivým čarám, jejichž význam Fraunhofer tehdy, když je zaznamenal, ještě nerozpoznal, můžeme přiřadit těm jednotlivým prvkům. V 19. století si tímhle tím zabývali velmi důkladně tihle dva chemici, Bunsen s Kirchhoffem, kteří si vzali právě to Fraunhoferovo měření temných čar ve spektru sluníčka, o kterých on neměl ponětí, co ty čáry vlastně znamenají. A začali je přiřazovat právě jednotlivým prvkům, respektive jejím solím, které vkládali do plamene a měřili potom spektra, čárová spektra těch plamenů pomocí rozkladu světla hranolem. Čili chemická analýza byla od té doby možná, samozřejmě v rámci nějakého stupně tehdejšího technologického rozvoje, skutečně na vzdálenost mnoha světelných let. Samozřejmě otázka, když se teda zabýváme exoplanetami, jestli by tehdejší vědci byli schopni vůbec ty exoplanety kolem cizích hvězd objevit. Rovnou vám můžu říct, že tou technologií, která je k dispozici dneska a na základě níž se teda rozpoznává, jestli nějakou hvězdu obkružují nebo neobkružují planety, by to tehdejší věci schopni objevit nebyly.
protože ty spektroskopické niance, o kterých se budeme bavit, jsou až příliš malé. Nicméně v archivech bylo nalezeno spektroskopické měření z roku 1917, které přece jenom indikuje, pakliže by tehdy vědci věděli a měli informace, které máme dneska my v hvězdném vývoji, že se u specifické hvězdy, pan Mayenovy hvězdy, podařilo skutečně objevit, že tam kdysi existovaly exoplanety, nebo že tam byly nějaká planetární soustava. Já jsem to shrnul tímhle s tím výrokem, kdy hřbitov tam byli lidé. Skutečně byl nalezen takový planetární hřbitov, takže bílý trpaslík je torzo v podstatě hvězdy, která zanikla ve stádiu rudého obra explozí. Samozřejmě, že ta exploze nějakým způsobem poznamená ten planetární systém, ty blízké planety prostě může zničit. A tehdy se podařilo jednomu z velkých astronomů tehdejší doby, Siru Walteru Sidney Adamsovi, změřit, detekovat čáry vápníků v právě atmosféře van Mayenovy hvězdy. A dneska víme, že takové koncentrace vápníků by tam správně v té atmosféře hvězdy nebo v tom hvězdném spektru neměly co dělat. A že na téhle té fotografické desce, tom záznamu spektra z roku 1917, je v podstatě tímto poskytnut důkaz, že ta hvězdná atmosféra toho bílého trpaslíka dávno zaniklé hvězdy je znečištěna materiálem z toho, co kdysi bývaly exoplanety, které tu hvězdu obkružovaly. Takže v podstatě zpětně lze říct, že opravdu skutečně první vědecký důkaz o tom, že existují světy mimo sluneční soustavu, planety u cizích hvězd, je v podstatě pozorování tohoto z toho planetárního hřbitova pomocí spektroskopického rozboru torza mrtvé hvězdy. Dnes se exoplanety pro mě rozpoznávají celou řadou technik. Jedna z nejdůležitějších technik pro detekci exoplanet je technika, při které se měří posuv spektrálních čar, ke kterému dochází díky Dopplerovu posunu tím, jak exoplaneta obkružuje mateřskou hvězdu a ona s tou mateřskou hvězdou, tak jak je tady naznačeno, clouma. Když ní clouma směrem od nás, no tak dochází k posuvu spektrálních čar do červené oblasti spektra a když k nám, tak do modré oblasti spektra. Ta niance je velice malá a v podstatě ten spektroskopický průzkum v této oblasti vyžadoval rozvoj v přesnosti spektrografu. První důkaz o tom, že touto technikou byla rozpoznána exoplaneta, velká exoplaneta u hvězdy Gamma Cephei, že měla skoro hmotnost 10 hmotností Jupiteru, byl přinesen v roce 1987 a je to jeden z takových vědeckých objevů, které konkrétně tedy kanadský národ a kanadské vědce velmi mrzí, protože tady vidíte tyhle ty data, která byla v tomto článku uveřejněna. A tehdy vědecká komunita to nevzala jako úplně jednoznačný důkaz, jenom za indici, že to tak může být. Čili tak, jak je napsáno tady v tomto článku, jak Kanada ztratila v podstatě svůj moment slávy nebo možnost se proslavit téhle té komunitě, tak bohužel tahle data byla sice první, ale tyhle ty astronomy neproslavila v podstatě až teď, když byla nedávno udělena Nobelova cena za objev první exoplanety u hvězdy hlavní posloupnosti, tak se zpětně dohledává, že už tehdy tady před tímhle tím týmem, který vedli Michel Mayo a Didier Queloz, byly objeveny nebo byly přineseny důkazy o tom, že můžou být ještě světy u cizích hvězd. Nebyl to teda ale zdaleka jediný objekt exoplanety, který byl publikován. Exoplaneta taky velká, v podstatě několika násobků hodnotnosti Jupiteru,
byla objevená v roce 1989 u téhle hvězdičky s tímhle nezapamatovatelným číselným názvem. V roce 1992 tým polských astronomů objevil exoplanetu u pulzaru. V podstatě velmi podobným způsobem, že pozoroval Dopplerův posun v radiových pulzech, které z pulzaru přicházejí. A v roce 1993 byl učiněn objev zase velké exoplanety hmotnosti několika násobků Jupitera u hvězdy Pollux. A až v roce 1995 přišel ten objev, který byl oceněn Nobelovou cenou, který, jak jsem zmínil, učinili Michel Mayo a Didier Queloz se svými týmy, kdy objevili u trpasličí hvězdy typu G, v podstatě téměř hmotnosti sluníčka, exoplanetu, která je pojmenována Dimidium, respektive planeta 51 Pegasi B, která obíhá velmi blízko své mateřské hvězdy a má hmotnost 0,6 hmotnosti Jupiteru, čili se jedná o takzvaný horký Jupiter, protože je velmi blízko své mateřské hvězdy. Ta motivace, proč byl zrovna tenhle ten objev oceněn tou Nobelovou cenou, ty ostatní objevy oceněny Nobelovou cenou nebyly. Podle těch dostupných informací je to tak, že zaprvé se tak stalo poprvé u hvězdy hlavní posloupnosti, v podstatě u hvězdy hmotnosti Slunce. Za druhé, že ta data byla velmi jednoznačná. Za třetí, že to bylo spojeno s vývojem velmi pokročilého kvalitního spektrografu, který byl použit pro tenhle ten spektroskopický záznam těch Dopplerových posuvů. A pak dále taky proto, že to byl první důkaz o tom, že planetární soustavy, jak tomu se ještě dostaneme, se nemusí nezbytně nutně vyvíjet tak, jak se vyvíjela naše vlastní sluneční soustava. Si vás napadne, že když pozorujeme obrovskou exoplanetu hmotnosti 0,6 Jupitera velmi blízko mateřské hvězdy, že se stalo asi něco divného při vývoji téhle planetární soustavy, protože ve sluneční soustavě jsou velké planety, velké plynné planety právě na okraji sluneční soustavy a nikoli velmi blízko té své mateřské hvězdy. Čili to byl ještě takový vlastně hřebíček do rakve teoriím, že všechny planetární soustavy by se možná mohly vyvíjet podobně nebo velmi podobně, jako se vyvíjela sluneční soustava. Není to tak a dneska v podstatě přibyl do bestiáře exoplanet jeden z mnoha typů exoplanet a to je právě horký Jupiter. Mayerův a Kelozův objev potom inicioval v podstatě hon na exoplanety a oni postrčili ten výzkum exoplanet směrem i k tomu, že se dostali do popředí zájmu nejenom teda astronomů pozorujících dalekohledy, ale i misí kosmických dalekohledů. My si asi dobře vybavujeme třeba Keplera, ale ono ve skutečnosti těch misí, které byly a budou zaměřeny na výzkum exoplanet je mnohem víc. Tady vidíte ty nejdůležitější z nich. Spektra exoplanet zkoumá třeba Hubbleův kosmický teleskop a zkoumá Spitzerův kosmický dalekohled, pozoroval exoplanety nebo prozkoumal celou řadu exoplanet v infračervené oblasti spektr. Dalekohled Korot byl zaměřen na hledání terestrických planet, stejně jako bude zaměřen na hledání terestrických exoplanet a jejich charakterizaci dalekohled Plato. Keplerův kosmický dalekohled, ten bych řekl, že je jednou z nejdůležitějších misí, protože skutečně rozšířil katalog exoplanet o tisíce dalších, ať už potvrzených nebo jaksi exoplanetárních kandidátů a další. Dneska se bude v přednášce mimochodem věnovat tady tomuhle kosmickému teleskopu Ariel,
potom vám povím něco bližšího, který bude zaměřen na skutečně velmi detailní spektrální průzkum exoplanet. A je to kosmická mise, na které participuje i Česká republika výrobou zrcadel a skutečně by těch exoplanet měl prozkoumat stovky, možná víc než 1000, podle toho, jak bude ta mise úspěšná a jak dlouho bude trvat. Do mise Plato je, to znamená do globu na exoplanety, je rovněž zapojená Česká republika. Možná jste slyšeli, určitě jste slyšeli o Perkově dalekohledu v Ondřejově. Já vám povím jeden takový plet. Perkův dalekohled byl na odpis. V podstatě to jeho poslání, které spočívalo ve hvězdné spektroskopii, už bylo mimo hledáček, teda toho, co představuje současná věda. A tak se uvažovalo o tom, že se ten dalekohled demontuje. A můj kolega, a jsem rád, že můžu říct i kamarád, Petr Kabát, který je právě exoplanetologem, dá se říct, astronomem, který se zabývá právě zkoumáním exoplanet, z hlediska teda jejich hledání, tak jeho napadlo, že Perkův dalekohled by se dal použít na vyhledávání kandidátů na exoplanety, protože to je nesmírně důležité. Pozorovací čas kosmických dalekohledů, tomu se dostaneme u Jamesa Webba, je nesmírně drahý. A taková mise, jako je třeba Plato, potřebuje pozemní podporu. Čili teďka po světě vzniká síť, řekněme, takových menších nebo středně velkých dalekohledů, jako je třeba ten Perkův dalekohled, které budou pozorovat hvězdy a budou se snažit vytipovat ty hvězdy, kterých by ty exoplanety na základě spektroskopického průzkumu nebo zákrytové metody mohly být. A právě ty kandidáti potom budou potvrzováni nebo vybracováni na základě pozorování kosmickými dalekohledy. Takže to je jedna z úloh, kterou ten Perkův dalekohled bude mít. A tým Petra Kabáta ještě umístil na Evropské jižní observatoři na jednom z dalekohledů v Chile podobný spektrograf, který je umístěn na Perkově dalekohledu s tím, že teda rozšířil ještě portfolio tady toho českého pozorování o možnost pozorovat teda v daleko lepších podmínkách na té Evropské jižní observatoři. No a co nám řeknou exoplanety o vývoji světu? Jenom když se podíváme, já jsem to trošku naznačil povídáním o těch horkých Jupiterech, tak pozorování exoplanet rozšířilo v podstatě katalog možných světů o pár dalších, o kterých jsme neměli ani tušení. O exoplanety typu Neptunu, superzemí, plynných obrů, kam se řadí i horcí obři, horcí Jupiteři. Potom jsou klasické terestrické planety a dokonce jsou planety, které jsou nezařazené, které v současné době do žádného z těch katalogů vlastně vůbec nezapadají. Tady jsou nějaká čísla, kolik jich v současné době je objeveno, takže těch Neptunů je 1777, stejně tak superzemí je poměrně velké číslo. Přes 1535 je známo plynných obrů. Terestrických planet, těch skutečně blízkých svojí velikostí Zemi, je známo asi 188. Těch nezařazených je celka 5. Třeba tahleta nezařazená exoplaneta s tímhletím názvem, taky nezapamatovatelný. Představuje podivný svět, který je nesmírně hustý, ale je to kamenná planeta, která obíhá strašně blízko své mateřské hvězdy. A v podstatě nezapadá do žádného katalogu nebo modelu. Není to terestrická planeta, protože má až příliš velkou hustotu, když je kamenná. Spekuluje se o tom, že by to mohl být zbytek jádra plynného obra, který se dostal až příliš blízko té své mateřské hvězdy a ta hvězda z něj prostě odfoukla atmosféru a zbylo právě to superhusté kamenné jádro. Takže ten osud vývoje těch exoplanetárních světů může být skutečně různý a evoluce planetárních soustav se může vydávat různými směry.
V současné době, předtím, než bude systematicky zkoumat spektra exoplanet, no, prostředí na exoplanetách, ať už teleskop Jamesa Webba nebo Ariel, o které se budeme povídat, v podstatě odhadujeme na to, jaké prostředí panuje na exoplanetách, jen na základě fyzikálních parametrů, které jsou schopni astronomové pro ty jednotlivé exoplanety zjistit. Třeba právě hmotnost, poměr hmotnosti planety a rovnovážné teploty na povrchu té planety ukazuje, jaké chemické a fyzikální prostředí by na té exoplanetě mělo panovat. Teď je samozřejmě otázka, jestli tenhle ten dohad je správný. Jestli skutečně exoplanety, které jsou velmi horké, ale jsou malé, budou mít atmosféru složenou v podstatě z minerálních pár. Jestli v případě, že budou studené, tak na nich bude dusíkový led a ta atmosféra vymrzne. Jestli budou mít tu rovnovážnou teplotu něco mezi tím, no tak budou mít atmosféru složenou z dusíku a oxidu uhelnatého, v případě z dusíku a oxidu uhličitého, jako je tomu, nebo tomu bylo, než povstal na Zemi život u Země, ale je tomu třeba u Marsu. Jestli pokud půjdeme s hmotností nahoru, tak budou exoplanety složené zejména nebo zahalené hustou atmosférou z vodíku a hélia a tak dále a tak dále. Právě systematický průzkum, který by měla dělat družice Ariel, kosmický dalekohled Ariel, by měl ukázat, jestli tahle stará relace platí anebo neplatí. A tahle stará relace je v současné době i základem pro odhad toho, jak moc jsou exoplanety, které pozorujeme, ty terestrické, těch pár terestrických, podobné anebo naopak nepodobné Zemi. Protože my v současné době v podstatě vnímáme podmínky pro život výhradně teracentricky, když to řeknu velmi učeně, to znamená Země středně. Říkáme, že prostě planety, které budou co nejpodobnější Zemi, budou ty, co jsou nejvhodnější pro život. No je otázka, jestli to tak je nebo není. A to, jestli to tak je nebo není, to může ukázat jedině podrobný průzkum těch exoplanetárních světů. Ta podobnost Zemi se vyjadřuje takzvaným ESI indexem, Earth Similarity indexem, čili právě, jak jsem říkal, indexem podobnosti Zemi, který zahrnuje nejenom třeba poloměr mateřské planety a příkon záření z té mateřské hvězdy, tak jako je to tady, ale zahrnuje ještě spoustu dalších parametrů, pakliže má být vypočítán co nejpřesněji. Všechny ty parametry ale ukazují na to, jestli ta planeta, jestli může být číselně vyjádřeno, jestli ta planeta je blízká Zemi nebo ne. Když má jedničku, tak je to přesně Země. Cokoliv menšího znamená menší podobnost se Zemí. No a tady, když se podíváte na tenhle ten graf, tak vidíte, že v podstatě planetu typu Země neznáme žádnou a že známe jenom několik málo planet, řekněme do 10 planet, který mají ten Earth Similarity Index větší než 0,9. To znamená, že jsou té Zemi velmi podobné. To jenom na základě teda tohodle z toho vyjádření, co se týká rovnovážné teploty na povrchu a poloměru dané planety. Mimochodem Venuše třeba by byla velmi blízko v tomhle tom Earth Similarity Indexu Zemi a přesto víme, že je to planeta, která je v podstatě, co se týká výskytu života na jejím povrchu, těch podmínek, které tam jsou, absolutně neslučitelná s výskytem života. Není tam žádná kapalná voda, tam obrovský tlak a obrovský teploty na povrchu. Takže tam je problém v tom, že právě třeba měření rovnovážní teploty díky tomu, že Venuše je zahalena velmi souvislou vrstvou oblačnosti, ukazuje, že teplota Venuše by se měla blížit Zemi. Ale není to ve skutečnosti tak. Jo, protože vy musíte nahlédnout pod ta oblaka, podívat se udělat velmi precizní radiometrická měření. No a potom najednou odhalíte, že Venuše je nesmírně horká. Čili tohleto rozpoznávání podobnosti s pozemským podmínkám jenom na základě několika, nebo je tady v tom případě vlastně dvou parametrů, může být velmi zavádějící.
Co se týká rozpoznání toho, jestli je nebo není život ve vesmíru, tak tady bych si dovolil trošku odskočit. Pozorování exoplanet je jenom jednou z metod, jak zjistit, jestli nějaké těleso je nebo není vhodné pro výskyt života, eventuálně, jak si za chviličku řekne, může přinést nějaký indicie o tom, jestli na té exoplanetě nějaké ty životní formy můžou být nebo nemusí být. Já jsem tady shrnul další pilíře, které s exoplanetama nesouvisejí, ale dovolil bych si je tady zmínit. Co je teda základem pátrání po životě v kosmu? V podstatě ty pilíře, tak jak jsou shrnuty tady, se dají zadefinovat jako čtyři. První je výzkum vzniku života. To je poměrně důležité, protože když poznáme, jak život vznikl tady na Zemi, tak můžeme potom posoudit, jestli to dané těleso je pro výskyt života vhodné či nikoliv. Jeden takový příklad za všechny, a nemusíme chodit ani moc daleko, můžeme se podívat do sluneční soustavy. Víte, že se mluví o tom, že může být eventuálně život na měsíci Europa. Pod tou ledovou krustou je podpovrchový oceán, čili je tam kapalná voda. A teďka je otázka, jestli to tak může nebo nemůže být. Aniž bychom tam letěli a poslali tam nějakou ponorku, která by se eventuálně po tom životě mohla podívat, tak jenom na základě výzkumu vzniku života bychom mohli říci, jestli na Evropě ten život je nebo není. V současné době se mluví o tom v vědecké komunitě, která se zabývá právě vznikem života nebo výzkumem vzniku života, že pro vznik života připadají v úvahu dva takové, řekněme, nejpravděpodobnější scénáře. Ten první scénář tvrdí, že život vznikl na povrchu Země, že vznik života vyžadoval také přísun UV záření, vysychající laguny, které se zase zaplavovaly vodou, jíly a další podmínky, o kterých tady budu mluvit, protože tahle ta teorie se velmi týká výzkumu, který děláme u nás v laboratoři, který se zaměřuje na vliv impaktu asteroidů. Ta druhá teorie, která je trošku blížší právě tomu prostředí na Evropě, a já čas zjednodušeně říkám, že ta první teorie o vzniku života na souši je taková blížší tomu, řekněme, evropskému vědeckému směru, když to tahle ta teorie, která tvrdí, že život vznikl na dně moře, je v podstatě teorie takové americké školy těchto vědců, kteří se zabývají vznikem života. Tak tahle ta teorie tvrdí, že život vznikl v prostředí takzvaných černých kuřáků nebo blízkosti černých kuřáků. To jsou vulkanické průduchy, které se nacházejí na dně moře. A asi vás napadne, že když je měsíc Europa v podstatě obalen ledovou krustou, pod kterou je podpovrchový oceán, ale život by vyžadoval pro svůj vznik souš, tak tam žádný život nebude. Ale pokud vznikl život na dně moře u těch černých kuřáků, tak je naopak velmi pravděpodobné, že tam život bude nalezen. Čili tohle je přesně to, jak může takzvaná prebiotická chemie přinést nějaké indicie o tom, jestli život může být na těch cizích tělesech v těch podmínkách, které tam pozorujeme. Další věc, která se toho taky týká, Saturnův měsíc Titan, na kterém jsou z hlediska toho, jak si představujeme vznik života na Zemi, v podstatě celkem dobré podmínky. Je tam spousta organických látek v té takzvané prebiotické polévce. Je tam UV záření. Je tam vlastně všechno. Přece tam žádný život není. Čili to znamená, že jenom ty organické látky a UV záření evidentně pro vznik života nestačí. Je to takový extrémní příklad, ale samozřejmě na Titanu nejsou ani černí kuřáci a ani žádná souš a vysychající laguny. Není tam voda, je tam v podstatě jenom vodní led. Čili ty podmínky na tomhletom těle se už na základě současného stupně poznání můžeme říct, že nejsou proto, aby tam ten život byl, aby tam vznikl, aby se tam udržel. Aspoň ne život tak, jako známe my.
Ale já o tomhle s tom mluvím trošku v těchhle těch intencích, protože já osobně se vám musím přiznat k tomu, že můj názor na biochemii života je poměrně konzervativní a že já osobně se domnívám, že život v podstatě, tak jak ho snad jednou možná objevíme ve vesmíru, bude založen na něčem, co je velmi podobné biochemii a fungování života tady na Zemi. To znamená, bude potřebovat vodu, penecké látky, možná, že bude složený z velmi podobných bází genetického kódu a bude používat velmi podobné aminokyseliny, jaké používá pozemský život. A to třeba z důvodu stability právě toho chemického systému, na kterém náš pozemský život stojí. Ale necháme se překvapit. Pak samozřejmě další možnost, jak objevit život ve vesmíru, je pakliže se život na daném těle se vyvinul na určitou technologickou úroveň, tak s ním prostě komunikovat. Už na začátku 20. století se mluvilo o tom, že bychom měli začít vysílat radiové signály k Venuši a tehdy to vědci taky zkoušeli, protože by tam třeba eventuálně ten život mohl být a stejným způsobem se to dělalo s Marsem. Takže to, co je dneska třeba program SETI, to není nic až tak úplně nového, je to pouze sofistikovanější varianta toho, co už bylo navrženo vědci na počátku 20. století. Co je taky důležité, je výzkum přežití života za extrémních podmínek. Protože i kdyby platil ten konzervativní názor, který jsem tady vyjádřil, že život bude ve vesmíru založen na cizích tělesech, na podobné chemii nebo biochemii, na nějakém tom parametrickém prostoru, který je typický tady pro Zemi, tak přece známe spoustu příkladů přežití života za podmínek, které my považujeme za velmi extrémní. Čili tohle je taky velmi důležité. Hledat ten parametrický prostor, kde za jakých podmínek může život ještě fungovat. No a ta poslední varianta je dálkový a taky in situ, v podstatě průzkum v místě. Co se týká průzkumu v místě, tak za současných technologických možností, a nechci tady jaksi básnit na pomezí science fiction, možná i za technologických možností budoucnosti nám nezbyde nic jiného, než zkoumat pouze a výhradně tělesa v podstatě sluneční soustavy, co se týká přímo průzkumu v místě. Ale právě díky spektroskopickému průzkumu se může pátrání po životě ve vesmíru rozšířit díky pozorování exoplanet v podstatě na světy, které jsou vzdáleny stovky, tisíce světelných let od Země. Takže exoplanety jedním z pilířů pátrání po životě ve vesmíru. Co se týká toho, co nás čeká v příštích dekádách, tak mám už trošku jaksi neaktuálně po roce 2022. První pozorování exoplanet pomocí teleskopu Jamesa Webba, víte, že teleskop Jamesa Webba už nějaká ta první spektra exoplanety přinesla. Nicméně, tahle ta mise tohoto z toho skutečně velkého projektu, velkého kosmického dalekohledu, to je podle těch informací, které já mám v současnosti, možná se tahle ta filozofie budoucnosti změní, bude omezovat jenom na několik desítek cílových objektů. V té první fázi by se měl teleskop Jamesa Webba zaměřit na světy, které už jsou nějakým způsobem prozkoumány. Pár z těch světů je vyjmenováno tady v tomhle tom seznamu. A až následně by se měl teleskop Jamesa Webba pouštět do něčeho nového a dokonce se tam dá poslat i projekt, že můžete navrhnout nějakou exoplanetu nebo nějaký cíl a teleskop Jamesa Webba, pokud ten vědecký tým akceptuje váš projekt, tak pro vás to pozorování udělá. Ale i přesto se teleskop Jamesa Webba, protože je to nesmírně drahé zařízení, bude zaměřovat pouze na velmi omezený počet cílů. Tomu systematickému průzkumu je určen malý kosmický dalekohled Ariel, který je dílem evropské zemí, vědců ze zemí sdružených v Evropské kosmické agentuře, ale spolupracuje s tím týmem taky NASA. A ten by se měl zaměřit na skutečně systematický průzkum exoplanet, měl bych prozkoumat až 1000. U mateřských
hvězd, v podstatě trpasličích mateřských hvězd, a zaměřit by se měl na poměrně velké exoplanety v tomto případě, protože já vám potom ukážu měřítku, jak je velký teleskop Ariel ve srovnání s Jamesem Webbem, nebo spíš malý. Měl by se zaměřit na planety od velikosti superzemí dál. Ale ta data budou velmi významná pro pochopení toho, jak exoplanety vypadají, jak by se daly katalogizovat a jestli platí ta reakce mezi hmotností a povrchovou teplotou, o které jsem mluvil. O tom budoucnu, po roce 2039, by se možná mohl zaměřit na výzkum exoplanet, obrovský kosmický dalekohled Voyager, který je, jeho koncept je vyobrazen tady. V podstatě vidíte, že tady, já nevím, jestli je to dobře vidět, ale tyhle ty malé facetky jsou v podstatě tak zhruba velké, jako jedno tohleto zrcátko toho teleskopu Jamesa Webba. Tak vidíte, že ten teleskop Jamesa Webba by se vešel do tohoto zrcadla v podstatě několikrát. Jo. Takže to bude skutečně obrovský kosmický dalekohled. A po roce 2035 by měla odstartovat ještě jedna mise, která bude nesmírně zajímavá. Je pojmenovaná HAPEX. A HAPEX by se měl zaměřit skutečně výhradně na pátrání po de facto pozemských nebo po prozkoumání podmínek na skutečně pozemských exoplanetách nebo planetách pozemského typu. Čili na pátrání skutečně po důkazech, jestli na těch exoplanetách, které budou pozorovány ať už Arielem nebo Jamesem Webbem, může být život. Co se týká teleskopu Ariel, tak ten by měl pracovat v infračervené oblasti spekter, v podstatě v oblasti tepelného sálání. To je nesmírně zajímavá, protože spektroskopického hlediska právě v této oblasti jsou spektrální otisky molekul, které se nacházejí typicky v exoplanetárních atmosférách. Co se týká stavby toho dalekohledu, tak je to v podstatě Schmidt-Cassegrainův teleskop s průměrem 1 metr. Tady je sekundární zrcátko, které v podstatě odráží svazek, který pozoruje to relativně malé primární zrcadlo a odvádí to světlo do tohohle z toho servisního úseku. A v tom servisním úseku právě budou nejenom spektrometry, ale i fotometry, které budou zkoumat třeba jenom prostý údaj, jako je barevnost té exoplanety. A v tomhle v tom servisním úseku budou malá zrcátka, která se vyrábí v České republice v turnovské firmě TopTech. Takže i Česká republika bude mít v rámci tohohle z toho kosmického dalekohledu svůj podíl. Co se týká principu měření, já se k tomu ještě dostanu, ale v podstatě ten spektroskopický průzkum exoplanet funguje tak, že si musíme vybírat, bohužel to je jedno z omezení, pouze výhradně exoplanetární systémy, u kterých jsme schopni pozorovat tranzit exoplanety před tou mateřskou hvězdou. Čili ten teleskop měří takzvaně absorpční spektra, to znamená, ukáže absorpční pásy, kde dochází k úbytku intenzity světla v oblastech, které absorbují ty specifické molekuly. A na základě právě téhle specifické absorpce lze potom skutečně odhadnout, já vám potom ukážu, jak by třeba měly vypadat spektra, která znamená tak velký přístroj, jako je James Webb, chemické složení té dané exoplanety, nebo respektive její atmosféry. Jestli jste někdy viděli absorpční spektrometr třeba v laboratoři, tak v podstatě tohleto je takový velký kosmický model absorpčního spektrometru, kde mám zdroj záření, to je ta hvězda, v laboratoři je to nějaká žárovka nebo třeba takzvaná globarová tyčinka, to je odporovým drátem žhavená tyčka z karbidu křemíku. Máte exoplanetu, v laboratoři je to kyveta s nějakým tím plynem, jehož složení analyzujeme. No a máte nějaký ten detektor, v
plus ten detektor musí být vybaven nějakým takzvaným disperzním prvkem, nebo před ním musí být takzvaný disperzní prvek, který nám rozmítne to spektrum, tak jako nám ho rozmítne třeba kapka deště, když pozorujeme duhu, anebo právě ten hranol, když se díváme na hranolové spektrum plamene. Takže tam vidíme ty jednotlivé spektrální barvy. Zjednodušeně řečeno, v případě tepelného sálání samozřejmě žádné spektrální barvy nevidíme, ale pozorujeme jenom to spektrum na základě teda jednotlivých, rozmítnuté do jednotlivých vlnových délek. Čili ten princip je jednoduchý, provedení a záznam těch spekter a potom ta interpretace těch spekter už je věc, která je o dost složitější. Můj oblíbený Ariel, který tady vidíte ve srovnání, ať už s teleskopem Hubbleovým, nebo s teleskopem Jamesa Webba, vidíte, že je to poměrně malé zařízení, v podstatě o velikosti osobního automobilu. Nicméně, jak jsem říkal, ten jeho úkol, co se týká průzkumu exoplanet, bude daleko větší než v případě tady tohoto z toho velmi drahého zařízení. Otázkou je, jak jsem tady nastínil, jestli takovéhle měření, ať už co se týká měření, které nám zajistí Ariel, nebo teleskop Jamesa Webba, může takhle nadálku odhalit, jestli na nějaké exoplanetě je nebo není život. Tady vidíte třeba spektrum, které je ale velmi hezké, protože takhle kvalitní spektra určitě ani teleskop Jamesa Webba a ani Ariel nezaznamená. Jak by vypadala Země jako exoplaneta? No a ve spektru Země můžeme odhalit typické spektrální otisky různých komponent atmosféry. A to už se to týká kyslíku, ozónu, pásy vody, pás oxidu uhličitého, který je ale i v atmosféře Venuše, je tam velmi výrazný. Takže nicméně je to komponenta atmosféry, metan a v podstatě tady už se jenom tyhle ty pásy opakují v těch dalších rozsazích vlnových dél. Čili takhle nějak by vypadal hezký důkaz o tom, jaké je chemické složení nějaké exoplanetární atmosféry. Jak jsem říkal, takhle hezká spektra nám určitě James Webb ani Ariel nepřines. Čili to jsou takové ty plynné markery složení atmosféry. To složení atmosféry, pokud to změříme, tak může indikovat, že na nějaké exoplanetě skutečně existuje biosféra. Takže typicky třeba jaksi produktem metabolismu biosféry na naší planetě je kyslík. Kyslík by správně v atmosféře Země neměl co dělat. Kyslík vzniká fotolýzou vody, takže i kdyby na Zemi byla voda, tak by tady trošku kyslíku bylo, ale bylo by ho strašně maličko. Kyslík je mimochodem třeba i na Marsu a molekula kyslíku se vyskytuje i v atmosféře Venuše, ale ty koncentrace jsou nesmírně maličké. Je to právě pouze a výhradně život, fotosyntetizující organismy, rostliny, který je schopen nagenerovat tak obrovské procentuální zastoupení kyslíku, 21%, jako je pozorováno na Zemi. Samozřejmě, že potom projevem existence kyslíku v atmosféře je i ozon, který na rozdíl od v podstatě fotochemického smogu, přízemního ozonu, který je generován UV zářením při povrchu planet, které když atmosféře je kyslík zastoupen jen velmi maličko, tak v případě Země tvoří ozonosféru, která samozřejmě brání přístupu UV záření nebo dopadnutí UV záření, které je škodlivé pro organismy na povrch Země. Čili jedním z takových dalších takzvaných markerů, to znamená molekul, které by mohly indikovat existenci biosféry na cizí planetě, je ozon. Pak tu jsou markery na povrchu. To už je pro spektroskopika, který zkoumá exoplanety. Taková, já bych řekl, jak se říká, vyšší divčí. Protože prozkoumat reflektanční, nebo takhle přinést na základě reflektančních spekter povrchu,
jednoznačné důkazy o tom, co se na povrchu té exoplanety vyskytuje, není až zase tak jednoduché, protože to takzvané rozlišení těch přístrojů je velmi malé. To znamená ten úsek těch vlnových délek, který můžeme rozseparovat. Můžete si to představit, to rozlišení, tak jako kdyby jsme měli barvy duhy, ale neměli bychom je tak pěkně vykreslené, ale byly by rozmazané jedna přes druhou. To znamená potom i ty pozorované absorpční pásy v těch jednotlivých spektrálních obrazcích by byly taky takové rozpité, abyste vlastně nebyli úplně přesně schopni zjistit s dostatečnou přesností, kde se ty jednotlivé spektrální pásy nalézají. Jenže právě ta preciznost určení, kde je ten daný spektrální pás, přináší jednoznačný důkaz o tom, kteráže chemikálie ten spektrální pás, jaksi je původcem toho spektrálního pásu v tom spektru. Takže s povrchem to nebude jednoduché, přesto jsou spektroskopické práce, které se zaměřují na problematiku rozpoznání třeba pásů chlorofilu v reflektančních spektr planet a ukazují, jak by třeba vypadala potom spektra nějaké exoplanety, pakliže bychom na povrchu reflektančních spektr měli dokázat přítomnost biosféry, která využívá ke svému metabolismu právě chlorofil. No a potom, co je taky důležitým faktorem pro rozpoznání života na exoplanetách, je časová variabilita těch různých parametrů. Můžeme si představit třeba jenom pozorování časové variability v zastoupení oxidu uhličitého v atmosféře exoplanety, protože i v atmosféře Země zastoupení oxidu uhličitého velmi mírně kolísá. No a ukazuje to na nějaké cykly, na nějaké roční období, kterými se jaksi ta biosféra řídí. To znamená, i variabilita v těchto markerech může ukazovat, že na té planetě je život. A v podstatě jednoznačný důkaz, já bych si dovolil tvrdit, by mělo být aspoň pozorování ne jednoho, ale aspoň dvou, nebo nejlépe všech tří těchto faktorů. No a pakliže se tohleto u nějaké exoplanety povede, tak vědci prohlásí, že by tam mohl být život. A jak to tak ve vědě chodí, tak se pak najde spousta vědců, kteří budou říkat, že to tak není a budou přinášet důkaz, že to tak není. A budeme zase tam, kde jsme byli na počátku 20. století a napíšeme 500krát nikdo neví. Co se týká další věci, která je bytostně spjata s existencí života, nebo spíš pátrání po vzniku života, tak exoplanety můžou kromě toho, jak se vyvíjí skutečně ty exoplanetární soustavy, přinést odpovědi, které pomůžou vědcům zjistit, jak vznikl život na Zemi. Planeta Země si prošla na počátku své existence poměrně bouřlivým vývojem. Některé ty fáze jsou relativně dobře popsány, tedy z hlediska nějaké hrubé představy o tom, jaké podmínky byly na Zemi a jak to je ta jednotlivá vývojová stádia Země vypadala. Ale obrovský problém je právě popisu podmínek a obrovská nejistota se týká právě popisu podmínek v době, kdy na Zemi se poprvé vyskytla kapalná voda, což je podle studia velmi odolných minerálů zirkonu se stalo někdy před zhruba 4,3 miliardami let. Až po dobu, kdy vlastně máme nějaké jednoznačné důkazy o tom, že na Zemi život byl, třeba v podobě skutečných fosilí stromatolitů, které se datují do doby před nějakými 3,7 miliardami let. A poté, co skondenzovala na Zemi kapalná voda, tak se Země v podstatě podle těch modelů, které jsou v současné době k dispozici, mohla vydat různými směry vývoje a to rané prostředí mohlo vypadat různě. Mohlo být
z hlediska toho, co dneska víme o vzniku života, poměrně nehostinné a řekněme vznik života nepříliš podporující. To znamená atmosféra složená hlavně z oxidu uhličitého, vodní oceán, nebo třeba atmosféra složená jenom z dusíku, velmi tenká, ve které oxid uhličitý téměř nebyl a celá země byla zamrzlá, protože výkon sluníčka v tehdejší době byl nižší než je dneska, tak to taky příliš nepodporuje vznik života. Prostě mohlo se stát, že tady byla v podstatě chemicky velmi inertní prostředí, nehostinné pro ty prebiotické reakce, tak jak je známe z laboratoře, ale je také velmi dobře možné, že země byla velmi bohatá na organické látky a že na povrchu byl v podstatě depozit organických látek, které reprezentovaly takovou tu prebiotickou polévku, tak jak ji známe třeba z Jurejova a Millerova experimentu. A nikdo neví, jak to ve skutečnosti bylo. Povídat si o těch jednotlivých faktorech do detailu, to je opravdu skutečně velmi nad rámec téhle přednášky, protože ta bude ještě velmi dlouhá. I přesto. A zjednodušeně řečeno, pozorování nějaké exoplanety v raném stádiu vývoje, exoplanety terestrického typu, která je tak stará, jak my si představujeme, že v té době mohl vznikat život na Zemi, by nám ukázalo, za jakých podmínek máme tedy ty laboratorní experimenty dělat. Jestli teda máme laboratorní experimenty dělat za podmínek v podstatě inertní atmosféry, složené převážně z oxidu uhličitého a dusíku, nebo jestli si můžeme hrát s různýma organickýma látkama, tak jako si s nima věci rádi hrají, protože právě tenhle ten typ pokusů se jeví jako nejslibnější, protože právě některé prebiotické organické látky jsou dobrým základem pro vznik všelikých prekurzorů života nebo látek, ze kterých by se život mohl nějakým způsobem poskládat, bohužel se neví jak. Prostě si na základě pozorování exoplanet budeme schopni nějakým způsobem definovat to, čemu říkáme prostor parametrů pro naše laboratorní experimenty. Tahle ta myšlenka pozorování exoplanet není úplně nová. Je první takovou velmi zajímavou práci o tom, jak by vypadalo spektrum rané exoplanety, publikovala tahleta paní Jada Arneová v roce 2016, kdy na základě své analýzy spektroskopického otisku analogu rané terestrické planety prohlásila, že rané planety budou, když parafrázujeme Saganův výrok o bledě modré tečce, když Voyager pozoroval z velké vzdálenosti naši matičku Zemi a Sagan nazval Zemi v podstatě jenom takovou bezvýznamnou bledě modrou tečkou, tak tahle paní tvrdí, že rané planety budou bledě oranžové tečky, protože ty její spektroskopické modely ukazují, že pakliže byla raná země bohatá na organické látky, z nich jako takovou nejzajímavější je třeba metan, tak těm raným planetám to bude propůjčovat takovou na oranžovělou farbu. Náš tým potom šel ještě trošku dál. Jsme publikovali práci, kde se zabýváme takovým návrhem, co všechno by se dalo na základě spektroskopického průzkumu raných planet možná odpozorovat o prostředí na raných exoplanetách a o de facto nejenom podmínkách, ale řekněme hybatelí nebo zdrojích energie pro různé prebiotické reakce, o prostředí, které mohly hrát roli v prebiotické chemii. A možná, že spektroskopicky by se daly odpozorovat třeba důkazy o tom, že rané planety jsou bombardovány asteroidy, s jakou frekvencí, o tom se ví a ještě si o tom budeme povídat.
Nebude to tak snadné, že bychom jako pozorovali rovnou ten impact, jako nějaký zjasnění na povrchu té exoplanety, protože na to bez pochyby citlivost těch teleskopů nebude dostatečná. Možná, že by se daly najít taky důkazy o hydrotermální aktivitě na té planetě, třeba na základě spektr aerosolů nebo spektr plynů, které jsou uvolňovány hydrotermálními průduchy. My jsme se tady bavili o reflektančních spektrech povrchu u planet, kde je biosféra rozvinutá. Si teoreticky můžeme právě představit třeba pozorování chlorofilu nebo spektrálních otisků chlorofilu. No, v případě, že rané planety jsou bohaté na organickou chemii a probíhají tam právě ty prebiotické reakce, se dá předpokládat, že možná na jejich površích je nějaký depozit organických prebiotických látek. Takže možná, že i tohleto by mohl být důkaz, že na nějaké planetě vzniká život a mohlo by to poskytnout takový vhled i do toho, na základě jaké chemie tam ten život vzniká. Můžeme si potom představit, že pakliže ve vzniku života hraje roli fotochemie, my jsme byli schopni odpozorovat třeba spektra různých fotochemických produktů, mohli bychom odpozorovat třeba molekulární důkazy nebo molekulární marky nějaké bleskové činnosti, to se zase týká toho slavného Millerova a Urejova experimentu, kdy tyhle dva vědci, nebo spíš on to byl hlavně Miller, ten Urej, ten ho spíš tak jako motivoval a vedl, kdy tedy byl přinesen důkaz o tom, že elektrické výboje v jednoduchých atmosférách jsou schopni syntetizovat základní stavební kameny života, to jest aminokyseliny. No, možná, že by se daly taky odpozorovat projevy třeba vulkanické činnosti, protože vulkány možná hrály ve vzniku života v té prebiotické chemii taky velmi významnou úlohu. Čili to okno do minulosti se nemusí zaměřovat jenom na složení atmosféry, ale i třeba na nějaké procesy, které mohou být hybateli prebiotické chemie, a nebo na nějaké prebiotické organické látky, jejich seznam je tady, takový telefonní seznam je tady shrnut. V podstatě řada těchto prebiotických látek má nějaké charakteristické spektrální otisky a možná, že když se v prostředí exoplanet podaří najít, nebo daných exoplanet podaří najít spektrální důkaz o přítomnosti nějaké z těchto prebiotických substancí, tak by to také mohl být nepřímý důkaz o tom, že na té planetě probíhají nějaké zajímavé procesy spjaté s prebiotickou chemií. Nás v laboratoři ale nejvíc zajímají impakty asteroidů a vliv vlastně impaktu asteroidů na prostředí raných planet a na prebiotickou syntézu. Ono se ukázalo, když bylo provedeno datování stáří kráterů na Měsíci, že Měsíc byl v raných fázích svého vývoje, to znamená někdy před více jak 3,6 miliardami let dále do minulosti bombardován, doslova bombardován asteroidy. Oni to v podstatě byly zbytky po formování planet. Astronomové při simulaci vývoje oběžných drah ve sluneční soustavě potom přišly na to, že někdy ta impaktní frekvence mohla být vyšší, někdy nižší, že to nemusela být úplně nezbytně jenom takováhle pozvolně klesající křivka, ale tím se nemusíme nějak podrobně zabývat. Pro nás je důležité, že těch impaktů bylo, co se týká teda povrchu Měsíce, velmi významné množství. A samozřejmě, co padá na Měsíc, tak logicky musí padat i na Zemi, protože Země nebude jaksi ušetřena těch impaktů. No a tak se vědci začali zabývat tím, co ty impakty teda mohly pro to rané prostředí znamenat. V roce 1992 tenhle vědec, o kterém jsem mluvil, Carl Sagan, publikoval tuto práci, která se zabývá v podstatě vznikem a přenosem prebioticky zajímavých organických látek na ranou Zemi.
proč nejenom přenosem, ale i vznikem. Vás asi napadne, že to, co je na asteroidu, tak když sem spadne, tak to tady něco se rozloží a něco tady zůstane. Čili když víme o tom, jaké je složení uhlíkatých chondritů, primitivních meteoritů, že je tam spousta organických látek, no tak ty organické látky pochopitelně musely skončit v tom raném zemském prostředí. Ale co znamená ta syntéza? Oni totiž impakty také znamenají poměrně značné množství energie, které my jako chemici můžeme říct, že je v podstatě deponováno do toho systému, do té zkumavky, která představuje to ranou zem. Čili úplně jednoduchým způsobem lze přepočítat hmotnost impaktorů každý rok, v závislosti na čase před současností, touhle jednoduchou formulkou pro kinetickou energii. A Sagan tady v téhleté práci poměrně sofistikovaným výpočtem ukázal, že tohle přiblížení v podstatě velmi dobře platí. Na skutečně roční disipaci, no, přenos energie do toho raného planetárního prostředí. My chemici máme tohleto rádi, protože když chceme něco zkoumat v laboratoři, tak si nejdříve všechny ty procesy musíme nějakým způsobem zjednodušit, představit, nějaké uchopit a prozkoumat, najít nějaký vhodný experimentální systém, o kterém si budeme povídat. Na jehož základě teda můžeme něco o vlivu právě třeba tady impaktů na rané prostředí říci. V naší laboratoři jsme se rozhodli před, já jsem si tenkrát ještě úplně nerozhodoval, protože jsem byl student a nastoupil jsem do rozjetého vlaku, ale rozhodoval se třeba tady ten pán, profesor Cidiš, že by bylo velmi zajímavé pomocí velkého výkonového laseru, který byl v roce 2000 kompletně de facto rozmontován a převezen na pracoviště Ústavu fyziky plazmatu v Praze, do České republiky, že by tenhle ten velký výkonový laser mohl být využit k tomu, že by se simulovalo právě plazma, které vzniká při impaktu asteroidu, že by se na základě toho dali prozkoumat chemické reakce, které takovéhle velmi husté a horké plazma může spouštět v mixu chemických látek, které reprezentují nějakým způsobem třeba složení té rané atmosféry. Říká, že to složení je neznámé, takže máme velké pole působnosti, s čím vším si můžeme hrát. Eventuálně prozkoumat třeba vliv impaktu nebo impaktního plazmatu té rázové vlny na nějaké depozity organických látek. Máme mateřských organických látek pro prebiotickou syntézu na povrchu. Tím, že se laserové jiskře třeba vystaví nějaký v simulovaný atmosféře nějaká loužička nebo pevná organická látka, která je na mě téhle té kivety, do které narazí ta rázová vlna, která se šíří z poměrně velké laserové jiskry, která je generovaná v téhle té kivetě a tak dále. Že by se prostě tenhle ten obrovský laser dal využít k tomuhle tomu typu experimentu. Není to úplná hloupost. Ono totiž je velká otázka, možná, že vás tahle otázka už napadla. Když tady mluvím o tom, že Země byla bombardována asteroidy právě v době, kdy na ní vznikal život, tak jak je takováhle kataklizmatická událost spojena právě s tím vznikem života? Protože my všichni máme asi zafixováno, ať už z filmu, jako je Armageddon, nebo z různých dalších katastrofických filmů, že impact asteroidu je v podstatě něco, co všechno zničí. Konec konců vyhubil dinosaury, že jo? Takže teď je otázka, jestli ten raný život by nevyhubil taky, a nebo třeba by ty impakty aspoň vzniku toho života nějakým způsobem zamezily, že by prostě cokoliv, co na té rané zemi bylo, z čeho by život mohl vzniknout, pěkně rozsekaly prostě na nejjednodušší chemikálie. Ty experimenty ukázaly, že tomu tak není. Že když exponujete právě simulovaným impaktům, to jest laserovým jiskrám, různé směsi, ať už organických látek,
nebo jenom třeba atmosféry, složené z jednoduchých plynů, jako je oxid uhličitý, oxid uhelnatý, metán, čpavek, dusík, tak naleznete v pomocí citlivých analytických technik v tom systému nakonec některé jednoduché chemické látky, které by se daly označit za prekurzory života. A to za prekurzory života nikoliv bezvýznamné. Naleznete tam třeba hotové nukleové báze, hotové cukry, hotové aminokyseliny. Čili je to přesně tak, jak jsem se snažil naznačit na začátku, nebo ne na začátku, ale na tom předchozím slajdu, že ty impakty jsou právě zdrojem energie nikoli pro destrukci, ale pro prebiotickou syntézu. Teď je samozřejmě otázka, jak s tímhle tím můžou pomoct exoplanety. Nás jako chemiky zajímá, jestli třeba právě to datování a sčítání kráterů na měsíci je správně. Jestli ty rané světy jsou, nebo raná země, vlastně i rané světy, jsou skutečně exponovány těm impaktům v takové míře, jestli ty impakty každý rok přináší tolik energie, aby to bylo významné právě pro ty procesy prebiotické syntézy a jak vůbec to rané prostředí tedy ovlivňují, ať už chemicky nebo fyzikálně. Exoplanety můžou na tohleto přinést odpověď. Jak jsem říkal, není možné přímo pozorovat nějakou impaktní událost. I když si představíme poměrně velký kataklizmatický impact, jako je třeba Chicxulubská událost, která vyhubila dinosaury, tak ještě stále je velký oříšek i pomocí těch největších představitelných dalekohledů takovouhle událost přímo pozorovat. Nás napadlo jít na to trošku oklikou a podívat se na chemické složení atmosféry, které je relativně dobře detekovatelné a prostudovatelné, a hledat v té atmosféře specifické molekuly, ty markery, o kterých jsem mluvil, co se týká důkazu, že na nějaké exoplanetě může nebo nemusí být život, tak prostě najít specifické markery těch impaktů. No je to trošku oříšek, jak to tak bývá, život není jednoduchý. Při experimentech právě třeba s těmi výkonovými lasery se nám podařilo třeba ukázat, že v jednom z těch modelů, těch jednoduchých primordiálních atmosfér, impakty generují poměrně významné koncentrace třeba acetylenu nebo kyanovodíku. Jenže acetylen i kyanovodík můžou vznikat v atmosférách exoplanet, no vůbec planet i dalšími procesy. Čili ten důkaz může třeba vypadat tak, že popíšete velmi přesně pomocí matematického modelu, který se nám podařilo také vyvinout pro třeba právě tenhle ten konkrétní typ rané zemské atmosféry. V podstatě chemický model, který vám ukáže, jak by vypadalo složení té exoatmosféry z impakty a bez impaktu. A právě na základě pozorování zvýšené koncentrace třeba acetylenu nebo kyanovodíku, tak můžete nějakým způsobem poskytnout nepřímý důkaz, že na tu planetu dopadají asteroidy, že tam probíhá právě ta impaktní plazmatická chemie. Teoreticky by se ale daly identifikovat molekuly, které by mohly být pro ty impakty typické. To je náš sen, protože takováhle odchylka od rovnovážné chemie, to není úplně jednoznačný důkaz. Jednoznačný důkaz by třeba mohlo přinést pozorování sirouhlíku v atmosférách exoplanet, protože ty rané planety a složení jejich atmosféry jsou poměrně významně ovlivněny vulkanickou činností. A u podivu sirouhlík se nevyskytuje mezi plyny, které jsou běžné pro vulkanické atmosféry. Na Venuši třeba sirouhlík v atmosféře nenajdete, přestože je to v podstatě vulkanický svět s celou řadou sloučenin síry v atmosféře. Ale když jsme potom zkoumali zase pomocí výkonových laserů
plazmatickou transformaci těchto z těch vulkanických atmosfér, tak jsme tam právě objevili sirouhlí. A spektrální modely, které ukazují, jak by měla vypadat spektra, která zaznamená teleskop Jamesa Webba, třeba pro tuhle tu exoplanetu pozemského typu v souhvězdí Velryby, tak ukazuje tenhle ten model, že právě sirouhlík by mělo být možné nalézt, detekovat ve spektrech tady těchto z těch exoplanet pomocí teleskopu Jamesa Webba. Čili možná, že tahle ta jednoduchá chemikálie jednou v budoucnosti, pokud teleskop Jamesa Webba bude pozorovat při troši štěstí nějakou exoplanetu, která je raná a která prochází érou takzvaného velkého bombardování. Tenhle ten plyn by mohl přinést důkaz o tom, o detekce tohohle z toho plynu, že na tu exoplanetu, dá se říct, prší asteroidy. A díky měření koncentrace sirouhlíku v atmosféře a precizním chemickým modelům by se pak dalo určit, jaký je právě, jaká je frekvence impaktů a další faktory, další parametry, které jsou důležité pro popis téhleté rané fáze vývoje pozemských světů. A dostávám se na konec přednášky a chtěl bych vám ještě představit takzvaný český scénář vzniku života, který jsme rozpracovali nejenom náš tým, ale i kolegové, to vaše srdcovka tady z Brna, kolegové z Mendelovy univerzity, který se velmi bytostně týká právě impaktů. My jsme dali v podstatě dohromady tu naši zkušenost s syntézou v podstatě veškerých základních komponent života právě přičiněním těch simulovaných impaktů, to znamená expozici různých směsí organických nebo anorganických látek těm laserovým pulzům. S teorií mojeho kolegy z Mendelovy univerzity Lukáše Nejdla, který předpokládá, že dost možná mohly hrát roli při vzniku života takzvané kvantové tečky. A ty kvantové tečky bytostně souvisí právě s impakty, protože pro jejich vznik, oni jsou totiž založeny v podstatě na binárních sloučeninách těžkých kovů, tak pro jejich vznik jsou právě ty impakty důležité, protože ta meziplanetární hmota, meteority, obsahují spoustu těžkých kovů. Když to povrch Země zase tolik těžkých kovů neobsahuje, protože ty při přetavení v podstatě zemského tělesa klesly do jádra zemského. Čili v těch impaktních místech, těch impaktních kráterech, právě díky vyloužení těch těžkých kovů a vzniku solí a následně při expozici UV záření mohly vzniknout kvantové tečky a my jsme ukázali, že ty kvantové tečky velmi významným způsobem zvyšují výtěžnost těch prebiotických procesů, za jejich přispění vznikají tyhle ty základní komponenty pro prebiotickou chemii. A nad to ještě ty kvantové tečky jsou schopny nějakým způsobem zastoupit roli enzymů v něčem, co bychom mohli nazvat protometabolismem, to znamená primitivním metabolismem těch prvotních živých soustav. Takže enzymy jsou strašně složité biomolekuly, které bez pochyby vyžadují nějakou evoluci k tomu, aby vůbec mohly vzniknout. Že to kvantové tečky ty žádnou moc velkou evoluci nevyžadují. Ty prostě vzniknou jenom v prostředí bohatém na soli kovů v přítomnosti metaptoalkoholu. Takže možná, že tenhle ten pilotní výzkum, který dává dohromady právě syntézu různých prebiotických látek za přispění impaktů, zároveň vznik kvantových teček těch impaktních kráterech v prostocích, je taková první vlaštovka, takový první průček pochopení, jak je možná právě, jak jsou možná právě ty impakty provázány s vznikem života. Proto jejich pozorování na exoplanetách je strašně důležité.
protože právě to pozorování nám může o jejich frekvenci a o tom, co následovalo po impaktu, co jsi napověděl. Čili já bych si optimisticky dovolil tvrdit, že v příštích dekádách zodpovíme řadu otázek vedoucích právě zodpovězení této hlavní otázky, proč jsme, protože právě pozorování exoplanet nám ukáže dá vhled do počátku fungování a konce vesmíru, do vzniku evoluce a zániku planetárních soustav, ukáže druhy planet a jaké podmínky na nich panují. A že se možná podaří přinést nějaký jednoznačný nebo možná nejednoznačný, ale aspoň nějaký důkaz o tom, jestli na exoplanetách je život, za jakých podmínek tam vzniká. No a možná budeme schopni i na základě spektrálního rozboru exoplanet zjistit nějaké stopy, které tam zanechává možná nějaký inteligentní život. Je otázka, čeho se nám dostane, jakého poznání budoucnosti. A zloučím se teďka parafrází tady na Shakespeareova Hamleta. Děkuju vám za pozornost a těším se na otázky, pakliže máte. Víme, že vlastně život využívá určité stereotypy a je vlastně je to určitě nějaký dres, ale nějaký preference na hodně. Dělali jsme experimenty na zaměřené na tuto problematiku. Zatím to vypadá, že třeba právě, když můžu teda shrnout naše experimenty, tak vzniká v podstatě chirální směs. A do dneška to, proč život preferuje D cukry a L aminokyseliny, ta otázka je v podstatě nevysvětlena. Jednou z možností je selektivní fotodisociace polarizovaným zářením. Už vlastně ve stádiu existence nebo vzniku nějakých těchto z těch prebiotických chemikálií ve vesmíru. To znamená v podstatě na asteroidech nebo mezi hvězdném prachu. Ale to by znamenalo, že v podstatě veškeré komponenty pro vznik života byly na Zemi donesený z vesmíru. A je teda otázka, jak přispěly ty takzvané endogenní procesy, to znamená pozemské procesy k té prebiotické syntéze. Jiné vysvětlení zatím není. Jedno z takových nejjednodušších vysvětlení, možná v rámci Okamovy břitvy, by bylo, že život, aby byl stabilní, si prostě něco musel vybrat na začátku, protože ty životní formy, které používaly racemickou směs, byly nestabilní, že jo? Ty nemohly fungovat. Jo? Takže došlo v podstatě k tomuhle tomu výběru náhodou a život, když už funguje, tak se namnoží a zaplevelí, když to tak řeknu, tu ranou planetu, zaplevelí tou biochemii, která vznikla na počátku a byla stabilní. Ale tohle je vysoce diskutabilní, protože se předpokládá, že možná život na Zemi vznikl opakovaně, nebo že vznikal opakovaně. A v tom případě mohl vznikat opakovaně využívajíc teda různý stereoizomery. Jo, a teď je teda otázka, jestli z nějakého důvodu teda evolučně byly preferovaný ty formy života s tou stereochemií, tak jak ji známe dneska, anebo to bylo všechno úplně jinak, nikdo neví. Ale to, pokud bychom připustili scénář, že život vznikl jenom jednou, někde nějakou náhodou, tak v tu chvíli by se dalo předpokládat, že se musel teda vybrat, nebo že vznikl na základě té jedné varianty, na základě té stability. Prosím. Uwe Mayer-Henrich.
a ostatní ukázali syntézu a jednoduchých aminokyselin na hranách ledu. A spekulovali, jestli takhle mohl vzniknout život. Co si o tom myslíte, nebo jestli tady tahle teze se dále prosazuje. Přiznám se, že tuhle práci neznám, ale řekl bych, že je to nepravděpodobný scénář, protože jednou z variant, jak jsem o tom mluvil, je, že raná země byla zmrzlá. No to bylo dáno tím, že i když raná země měla atmosféru bohatou na oxid uhličitý, tak v momentě, kdy skondenzovala voda, tak v té se ten oxid uhličitý rozpustil a byl fixován do v podstatě abioticky vzniklých uhličitanů. A v podstatě ta atmosféra Země se očistila o velmi významný, nebo uchudila o velmi významný skleníkový plyn. A v tu chvíli ty klimatické modely předpokládají, že možná raná Země mohla zamrznout. A můžeme spekulovat o tom, že právě ty impakty potom, jak si jako v ledničce deponovaly na povrch rané Země právě ty organické látky. No a měli jsme spoustu organických látek, měli jsme právě ty rozhraní toho ledu, že jo, ta země potom samozřejmě roztála, ale pokud byla nějakou dobu zamrzlá, no tak ta prebiotická chemie, ten vznik života mohl proběhnout i třeba na tom ledu. Kdy je pak otázka, jaký tam byl zdroj energie, to bylo UV záření, tady v tom případě. To UV záření tady bylo taky, že jo, bez pochyby, na povrchu. Takže já bych neřekl, že tento scénář je nepravděpodobný. Já jsem tady mluvil o tom českém scénáři, to moje srdcovka, protože ho zkoumáme a já nechci říkat, že mu věříme, ale myslíme si, že je průchozí, že by to tak mohlo být, ale to neznamená, že ty ostatní scénáře jsou nepravděpodobné a že o nich jak si můžu mluvit s nějakým pohrdáním, že to tak není. Možné je všechno. No a tím se zase vracím k těm exoplanetám, až vidíme, jak vypadala raná Země, tak když budeme pozorovat svět, který není zamrzlý, který má souš a má oceány a je bohatý na organiku, no tak to trošku nahrává třeba té impaktní teorii. Budeme pozorovat zamrzlý svět, no tak pak je možné, že třeba prebiotická syntéza probíhala na právě těch ledových rozhraních. Poznáte vodu od ledu na dálku? Ano. Spektroskopicky má led posunuté spektrální pásy oproti vodě. Takže dá se poznat led od vody kapalné a od plyné už vůbec. Krystalovou strukturu ledu poznáte na dálku? Měla by být rozpoznatelná, ovšem nevím, jaký tam jsou spektroskopické niance, potom, protože to je v podstatě spektroskopie pevné fáze a ta i při použití spektrometrů, které mají poměrně velké rozlišení, je oříšek, protože ten posun nemusí být na první pohled tak dobře patrný. Nicméně vzhledem k tomu, že ta spektroskopie je v podstatě jakoby na vibracích molekulárních, tak bych si dovolil tvrdit, že by to mělo být rozpoznatelné. Ale nemám s tím zkušenosti. Přiznám se, že jsem nedělal žádná měření u nás v laboratoři, která by od sebe měla odlišit různý krystalové struktury ledu. Takže teoreticky ano, prakticky nemám zkušenost, bohužel. Jsou nějaké exoplanety vytipované pro lyžaře? Jo, v systému TRAPPIST. To je takovej ten trpasličí exoplanetární systém, tak tam skutečně kromě teda jednoho exoplanetárního, je to teda v podstatě systém, který je zhruba velikosti systému Jupiteru a jeho čtyř měsíčků. Takže to není moc velká exoplanetární soustava. Ty exoplanety obkružujou červenýho trpaslíka. Běžná doba je třeba od jenom několik dní, jo, podle toho samozřejmě, o kterou tu exoplanetu se jedná. A tenhle ten systém je zajímavý tím, že tam jsou v podstatě exoplanety různých typů, tak jak je známe ze sluneční soustavy, od horkých světů, které jsou blízko, nebo od horkého světa, který je velmi blízko té mateřské hvězdy, přes jednu
z exoplanet, která by mohla být velmi podobná Zemi, co se týká teda jenom těch fyzikálních podmínek a na jejím povrchu, až po exoplanetu, která je podobná měsíci Europa. A ten by teoreticky, protože je pokryt ledem, tak by mohl být pro toho lyžaře. Ale já bych tam nelyžoval, protože se tvrdí, že na povrchu těchto z těch měsíců radiolízou vzniká z vody peroxid vodíku, takže to nebude nic zdravého. Spekuluje se o exoplanetách, které jsou třeba pokryté globálním oceánem, takže pokud jsou zmrzlí a mají atmosféru, tak by se tam lyžovat dalo. Já bych tam šel spíš na nějaký kajak. Tak jo, super. Děkuju za pozornost, za otázky a přeju hezký večer. Kusíčkovej. Takže to je to, co jsem chtěl.